Kurva, jak ty kill? Prde, vole. Kámo, jsi čurák? Kámo, nebudeš mi šutit mý opomenty. Ty opomenty. Euchre presents. Come again! I like that. Mě tak bolí, kámo, srdce. Pohni! To je brutál. Hlavně. Jsi mento! Mám tě! Oh! Ne. Front video. Front video. Come again! Musíš se poslechnout tu moji písničku. Dobrý, jdi do prdele, vole, s tím kámo. Skoro v nejce 418, vole. Hej, byl my team, man. Silo jeden. Dead. Byl to... Cookie? A teď? Teď šum? Jump shot? To vystřihneš z videa. Tohle se vystřihává. Čej? Kam máš taky? Revolver pod tebou? Já nemám Pistol pod tebou. Ich bin einge... Bro, what the fuck? Zde, teď bomb. Jo. A poběž co nejdál. Ještě teď hop. Kamo. Poboj. Krásný. To jsem potřeboval na TikToku. Doufám, že mám respekt. Doufám, že jsem dostal respekt. Память от мама Машу трахал! Понимаешь, уёбок! Tam další! Nice! Ty pičo, já mám kill ještě. Hey Yellow, bratan, do you want AVP? I know. Minko, jo, no, neboj. Hodí. Kamo, otevři si jeho profil, kamo, on tam má i sebe na tom. Fakt? Jo. You are ugly, Tohle není Facebook, debile. jsem. No. Hej, já to modrýho kamo teď střelem, vole. Lebanon? Jo, mám. GDP.
No, no, no. Jo. No, no, ono, no. Jo. Pantofle, prosím. Hej. To jste si kýchl, pane? Já jsem vám. Kdybych jednu pantofle, Bože. prosím. Jednu Jako pantofle, prosím. hygiena je na prvním místě tady. trošku. On se předbíhá, je? Radši bychom zhasli. Nevadí, Takže- nevadí. Máte nějaký zájem, co byste chtěl? Tak je jeden B. Short. A jeden window, vlastně. Ještě jeden tam jako vzadu. Jdeme. Lugo. Nevím, prostě. Lugo má ty Jsem demba. on.